Ave, vítejte u dalšího nahrávání, pardon, vítejte u dalšího let's play ze hry Zaklínáč 3, ano, slyšíte mě, Koinel než Xarde se vás tady všechny vítám a zdravím ještě jednou. Jak jsem slíbil, tak dneska je středa a proto jsem udělal dvakrát v let's play jednou ze série Total War, Attila a dnes je Zaklínáč, který měl být včera a já jsem to absolutně nestíhal. Tak doufám, že vám to nevadí a já myslím, že se vydáme na pokračování pomocí zaklínačských smyslů Rošetlák na dně řeky. Já se tam vypravím, vyzvednu ho. Tento rošetlák a uvidíme, kam nás to dopraví. Nejspíš se pak asi vydám udělat nějaký úkol, napadlo mi honba za pokladem, sběracká... Tady, sběrat výstroj škole zmy, vedlejší sběratská, dokončit sbírku kvindových karet. Počkej, když to dám tento, tak co? Ukáže mi to? Nějaký úkol neukáže, sběratská váše nic. Tak jdem do toho, vedlejší úkoly, dokončit zakázku kryv, šelma zbyl, snadí pomoci, jako smyslu řešila na dní řeky, jdem na to. Nejspíš vypadá, že v tomto nehezkém a mokrém počasí se vydáme lovit řešetlák, tak já jdu na to. Potopím se. A na dně řeky co? To je všechno tady. Řešetlák. Další řešetlák. Další. Tak a past. Nejspíš co jdeme, tady dáme další. Další a vypadá to, že... Myslím, že to stačí. Měl bych chtět porobat s Vesemirem. Tak uvidíme, jestli se něco... S Vesemirem, no s Vesemirem ještě nechci. Já si zkusím ten vedlejší úkol, honba za pokladem. Kermor, najdi kol... Kolu Grimnorovi ostatky. Doufám, že už budu moct ten přelud porazit. Mám vlastně i stříbrný meč. Stříbrný meč vlastně mám od začátku, to tady žvaním, ale mám ten. Rovnou si změním na Irden znamení, na zastavení ducha, abych mohl na ní zautočit, ale mám mazání proti přeludům, tak já to rovnou využiju, nebudu tady proti přeludům. Proti přeludům, to ještě tam mám, já ho ještě jednou potřu. Prosichr. Prosichr. Jak řekla jeptiška pro jistotu a nasadila na svíčku. Kondom. Jistě moc. Mohu z něho začerpnout. A máme tady přelud, už není červený, už je zelený. A myslíš, že mám je máš, jsem Geralt z Rivie Zaklínač. Jsem Zaklínač. Lovec potvor a přízraků. Haha! A kruci jednou se do mě sekl přízrak. Ten to hodně vy... Píchavka. Vypadá to, že přízrak utek. Zajímavé, že jsem ho nezničil. No, nedá se nic dělat a já se podívám a načerpám, ano, budu meditovat. Získáváme jeden dovednostní bod, to se hodí. Postava. Schopnosti máme jeden boss. Tady to už máme 5. Svalovou paměť, abych potřeboval přesný zásah. Zvyšen se na kritický zásah rychlým úderem o 2% a zvyšuje kritický zásah rychlým úderem o 15%. Co tady máme? Koukneme se na tady schopnosti. Slunce hvězdy během dne se zdravím odespoň za sekund navíc. Vydržuje za sekundu. Bonus místa moc trvá nekonečně, ale najednou lze aktivovat pouze jeden, to je dobré. Jedlík.
Ignoruje účinky petar a speciální šipy. V žáru bitvy to by mohlo dobrý. Těžké dělostřel se poškození o 200%, ale počet perda z pozici s ní o 50. Týká se perda, které nepůsobí poškození. Jo. To škoda. Obraním to každý, to taky ne. Celní hřbet už vůbec ne. Což je toxic, taky ne. Škola medvěda taky nepotřebujeme. Smysl a drony získáme taky ne. Pokryš prom tam poškozený působem výchů, ptá se, ti přidá o žádná 7 bod adrenalinu, no tak to je blbost. Bole šílenství. Vybruch si adrenalinu. Technika školy, co tady? Se zvyšuje maximální zdraví o 500, to je dobrý. Co máme tady? Schopný zjít aktivní, toto umožní přípravu o konzumaci zaklínacích elixírů. Jo, aha, tady, počkat, pardon. Zvyšuje prach předávkový elixíru na 80%, trvání účinku elixíru o 5%, to je dobrý. To oleje menší s každým zase na 3 šanci na otravu nepřátele, trvání účinku elixíru 5%, zase přimíření se zpomalí čas pomalí a další 15%. Zase se zvyšují účinky elixíru, každý účinek alchemický zvyšuje o 1 toxit, to je dobrý tohle. Pokud jsi nula automaticky smlouvu, nikoliv jsem se chcete proti úder bez snění. Pokud je to je vyšší než nula, to je prach předávkování, jak si to by nepotřeboval. Oleje taky ne. Dobrý je asi tady tohle. Každý naučený alchemický recept zvyšuje maximální toxit o 1. Já nevím, co tady máme za znamení. Své R, to moc nepoužívám. Rozstavení zbroje, poškozím způsobem i kdy na přátelé trvé se slabí tento účinek. Máme, co tady mám? Glyf, Irden taky ne, Irden. A tady máme smysl. Cílem se nepřiblíží k Gardovi, zatímco se si Alex také se cíl si vše učím znamení v dialozích. Tak to určitě, dialogy jsou důležitý, tak to si radši otevřu tuhle schopnost, a to jenom třikrát. Abych měl možnost k dialogu, to bude dobrý. A jasně, stříbrný meč a otevřem si násilně. Hlídaný poklad, nemáme alch, počkat, pardon, kočko a dáme. Nemůžu si vypít kočku, náhodou nemám kočku. Jídlo, knapna, ale elixíry, kočka. Tam takhle. Takhle. Kočka F-ko, vypijeme. Ha! To jsem tě přechcal, přízraku, kruci! Pojď sem! Kruci! Haha! A je po přízraku, to byl rychlý boj. Prohledáme meč ze zlaté čtvrti, tupá sekera. To vypadá jako lovec, čarodinec nebo nějaký takový jeden posluhovač nějakým magorům, co tady máme. Jezdecké přesnice, láje vody. Dopis zaklínače ze zmíní školy, nějaké stříbrný z školy zmije, dáme přečíst. Kum Ivar zlomí mistr zaklínač ze školy zmije. Na nich jsem našel všechny legendární nákresy, které kdysi patřily našemu řádu. Vyskytly si však jisté potíže. Na zpáteční cestě do našeho hradiště jsem se kvůli přenocování zastavil ve vesnici v temerském pohraničí. Ty zatracení sedláci se rozhodli, že mě udělat svého obětního beránka a obvinili mě z únosu nějakého včerského spratka. Odvedli mě k výslechu do hradu za místního pána. Přičině jsme ji našli a zabavili jeden nákres, ale nebojte se, dostanu ho zpátky, ty ostatní mě našli. Odvolal jsem se na temerské zvukové právo a požádal o orda, než abych se podvolil baronovým hrozmaru. Můj požadavek byl schválen a zítra mám vyčistit baronovou rodinnou hrobku od předu. Čekám, že to půjde bez obtíží. Nejspíš do hradiště dorazím dřív než ten dopis. Rozdýchy, výheň, čeká na nás pořádná kovařina.
A jak to vypadá, tak bohužel nedorazil. Padl asi nejspíš při tom, no, jak se říká, kosa občas na kámen zavadí. No, nedá se nic dělat. Tady máme bedničku. Nogradský dlouhý meč. Metinské ostří. Tvoje kočka rychle přestala působit. Musíš, bude vydržet díl. Kouknu se na kovařinu, veď to taky jste zvědaví jako já. Alchym inventář. Inventář. Výroba. Lze vyrobit, tak to vyrobíme. Zmí, stříbrný, chybí. Čekat. Zmí, stříbrný meč, wow. Smaradlivý prášek jednou, jedové žlázy jednou a dvakrát stříbrný odlitek. Stříbrný meč, super proti, ale útočná síla vůči přilu minus 10%, no to se nedá, kovář amatér. Potřebujeme řemeslníka kováře amatéra, to zjistíme vesnici, lze vyrobit. Tak vyrobíme rovnou tenhle a pak vyrobíme i stříbrný, ale já si ten stříbrný nechám rozdělat. Mohu z něho začerpnout. A když jsi do ní načerpal. Počkat, tady něco vidíme. No divné. Proszę. Divné, co to je? No proszę. Nějaké značky. To nevadí, ale to znamená, že jdem za Vesemirem. No tak já zavolám koně, ať je to rychlejší. Pojď. Díky, že se umíš teleportovat, koníku. Jak ten balíček je mrtvá polednice, abyste věděli. Kdybyste to náhodou nevěděli, ten balíček. Dostávám nějaký bonus za ty. Díky si hraje v dešti v louhý rotu, už je viděl jsem všechno. Za mrtvoly nebo za ty, za zabití nějakých lepších potvor, vždycky nějaká trofej. Já to zekem dávám na koně, na sedlo. Uněte. Jo, tady je ten. Kovář. Kovář. Já si v klidu dojedu. Sklepnu. Sesednu. Klape pod sem. Ukaž, potřebuji něco vyrobit. Výroba, oprava, vyjmutí a rozložení, rozebrat. Ocelová, počkat, já nechci... Já si ho musím vlastně nejdřív sundat, tak já chci vyrobit. A zbrojíř, aha, toto je zbrojíř, pánové. Počkat, stříbrná ruda, vyrobíš mi jednu stříbrnou rudu. Stříbrný odlitek, aha, tak nic. Stříbrný odlitek, vyrobíš mi jeden a nemáme stříbrnou rudu. Tak potřebuji ještě jeden na meč, jestli s bohem, příteli, nepletu. Jo, určitě jeden. Výroba, alchymie, výroba, zmiň máme a chybí mi jeden odlitek stříbrný. Když se kouknu, kovář, to je kovář tady ještě. A jeden kovář by měl být tady. Aha, tady mám ještě otazníčky. A tady taky otazníčky. Než půjdu za Vesemirem, tak tady odhalím otazníčky. Ale nejdřív se pustím, no, tady jsem, Nilgarská posádka, tak jen si dám značku, aby se náhodou nestratil. Klepná. Nežer trávu, potřebuju tě. Dalej. Půl kilometru, to bych nechtěl jít pěšky. Zbytečně dlouho by to trvalo. Jedeme! Tak jedem. Jo, aha, já jsem si... Tak já jsem si... Ono to bylo vlastně rovně, já jsem měl podle značky k Vesemirovi. Tady máme brod. Tak jo, tady by měl být nějaký další brod, jestli si dobře nepletu, nebo dokonce most, tak já využiju most rovnou. Negravská posádka, a utopenci.
počkat, zkusíme Axe. Haha! Haha! Ani se mi nedotk, hajzl jeden. Játra z příšery, super. Co tady máme? Tady máme nějaký. Co to je, ukrytý poklad? Klíč k Stemmersku Lily. Tady máme něco potopené. Hele, vůz. Já se potopím. Cčko. Vůz tady vypadá, který spadl si z cesty, utopil si jeden človíček a... Vojenské jantarový náhrdelník. Instinkt je temerských zvláštních oddílů, krví nasáklé vojenské rozkazy, ty si přečteme rovnou, Včko. Koho se to bude týkat z rozkazovatel ligy? Muži, kteří se prokáže tou zprávu, mají doprovozní na sever, k hraniční hlásce poblíž Oxenfurtu, kde se na ně bude čekat ardenský oddíl. Jedná se o urozen teméři a jako takový spadí pod zvláštní ochranu, takže jim nesmí být skřiven ani vlastná hlaje. Všichni, co mají u sebe, je jejich soukromý majetek a musí zůstat v jejich vlastnictví. Jakékoliv neupustí toto rozkavu, je trestáno rychlým vojenským soudem. Randall Wittgenberg. Ukryté. Sledem úkol. Mohl bych ho sledovat. Jo, to bylo určitě ukryté ty cennosti, jak jsem se nemohl dostat určitě do té truhly. U toho mlýna. Dávám 5 kg, sázím. 500 orénů. Co myslíš? Máme pravdu? Mám pravdu? Mám pravdu, určitě. Klepna souhlasí. A jasně, že ji mám. Seskočím. Takže zaklínač znovu zbohatne. Temerská žitná, insignie je temerský zvláštní udíl, naškrabané poznámky, koruny a negarský dlouhý meč. Hymy, není divu, že tuhle válku prohráváme, když jsou vojáci takový píči zbabilí. Stačilo pár šípů a párkrát přelétnout zádel palicí a je hotovo. Je pobyt, celý konvoj je náš, možná si jim bojo tak blbě kvůli šítý vodce, co sebou měli. Naši stateční válečníci si musí čas od času zavdat a to mám samozřejmě jasné následky. Když svůj cíl vidíš dvakrát, sakra těžko si do něj trefíš. Všechno, co jsme pobrali, odvez na jedno místo a dej to co nejrychleji nikam pod zámek. Až na ty postraný ozdobní hadry, ty budeš muset zakopat nebo spálit. Hádám, že někdo ty insignie poznal, tak by byl malér Kaukus. No. Tak to je hezké, tak místo pomoci od místní přepadli vlastní temerské vojáky. Zabili je, okradli je a majetek sebrali. A pak přišel tady Geralt zřeve zaklínač povoláním, občas asi i detektiv a hledač ztracených poznámek a pokladů. Tak jo, tak už tam zkusím docvrkat. Máme tady jednoho topivce. Zdychaj. Chcípni. Já nechci. Tady. Haha, rozpůl jsem tě ve dví. Topivčí mozeček. Hop. Napřed. Ješ! Tady meč. Vlastně já si oba dva meče tak jen dám do toho. Super, jsem ve zbraně, to nevadí. A... Uhněte, běžím. Doufám, že to nejkratší cesta. Jo, vypadá to, že jo. A vlastně byly ty vrci, kdy jsem si ten jednou vrc byl tady ukládal. A pak jsem s nima bojoval, s vrkem a s vlkama. A dolů. Halt. Uhni, dětku. Doufám, že to je zbrojíř.
Na přešpěgy či v interesech? Ukaž, co máš. Počkat, máš stříbrný stříbro? Máš? Počkat, to je ocelový odlitek a železní odlitek. No jo, to se nedá nic dělat, že nemáš stříbro, co tady máš? Nakreslit Dorars magický předmět. Počkej, dorský meč. Tak jsem si ho koupil omylem. Velenský dlouhý meč, něco. Aha. Poškození. OK, tak ukaž, co výroba. Rozebrat. Já vím, jak to funguje. Rozeberem tady stříbro ocelový. Stříbrná ruda jedna. Krucinál Himmelherdo. OK, tak já ho vezmu. Výroba. Zmí. Tak, vyrob mi ho. Stříbrný mi chybí. Nikolová ruda, ocelový odlitek. Stříbrný odlitek. Stříbrný odlitek, chybí mi ještě stříbrná ruda. A ten ji určitě nemá jako filtr. Lze vyrobit, to bude asi nejlehčí vždycky dělat. Opravit obchod. A ty určitě stříbro nemáš. Máš tady uhlí. No ty vole, to jsem v řiti. Ocelová zbraň. Ta počkej, tak tohle prodám. Tohle všechno můžu prodat, to je úplně na prd. Tohle. Ne, tohle si nechci nechat, tohle taky prodám. Zatím. Bývaj, tak jo. Tak já mám zatím celovou zbraň jednu. Kůže. Nic se mi nehodí. Taky se mi nic nehodí. Já potřebuji prostě stříbrnou rodu. A tady vypadá, že asi stříbrná ruda taky nebude. Prázdná láhev. Já nechci nikoho krást. Falcon. Stará ušeň. Ty vole, to jsem nechtěl ukrást, to bylo prostě omylem! Počkat, já nemůžu utéct, já nechci! Když mě zabijou, tak mě okradou, já nechci být okraden! Nechceš vyskočit, Geralt? Nechceš, hodnej kluk, no ty posloucháš mě, viď? Ty vole! Ne! Kurva! Do prdele! Vole, ztratě, přišel si o peníze, ty vole! A měl jsem tam do prdele 5 kilo. A mám hovno, no tak to si jdu načíst. Aspoň, že to bylo u toho tábora, ty vole. V pošukiwaniu Yennefer. Ty vole. Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. To mnie poser. Się, że czarodziejka wyprzedza wiedźmina. Ty kraso, co za to mówiłam, to było fuck. To jsem fakt nečekal tohle, já jsem to nechtěl ukrát, jsem si jenom chtěl kouknout, jestli tam náhodou někdy stříbrná aspoň ruda, že bych to pak čmajznul nějak opatrně, ne. A no, tak aspoň ta nemusím jet, protože vím, že tam jenom vyrobím jeden meč. A já musím od znova, ty vole, všechno tohle hrát, načíst. Záchytný bod, automatické uložený, rychlé uložený. Jděte do řiči. Tak ho to musím celý udělat od znova, za blbo se platí.
krucinál. Tak já mu už to nebudu číst po druhý, tady se zabil další utopence, tady taky. Skvělý. Jsem právě spadl do vody. Kve ne, Axe. Počkat. To není dobré. A je pokoj. Nic z něho nevypadlo z chudáka. Ukrytý poklad. Klíč. Tady si, ty tupče. Trošku ti odčaruju, omráčení, super. Co chceš do mě seknout? Erko, jableční mošt, ten vždycky spraví náladu, hop. Céčko, potopíme se, glog, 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 potopíme se, super. Odměny jenom V, jako aby mi tam to nestrašilo, temerské cennosti. Ten úkol nemusím sledovat, když si ho pamatuju, hop. Otočíme se tady s koníkem, otočíme se tady v pohodě. Pěkně sprintem, nebo klus, co vlastně to je sprint, asi sprint koně. Dojedeme si pro cennosti. A musím si někdy najít stříbrnou rudu, to je... To jsem úplně z toho nadšenej. Odemčeno. Hop. Temerské cennosti jsou už moje. Véčko. Už to nejpoš... Super, no co teď, když víme, že... Abych tenhle play tak ukončil, tak dám sem. Znám... šipku a podíváme se na ty dvě. Dva otazníky. Jedem. No a jo. Uvidíme, co nás tam čeká v lese. Tak dáš hop snad. Hop, super, hodná holka. Co nás před námi... A hnízdo příšer. Ano, a místo moci. Omráčení. Kruci, ty jsi nějak aktivní, pane Gůle. Zpomalení, omráčení. Dozad. Hop. To je, ty se léčíš až zlé, žádný léčení. Všechno zakazuju. Zase ti omráčím. To je dobrá pomůcka. Máme tady další hajzlíka. A močka, mohl bych použít omráčení. Hop. Ty vole, já chci použít petardu. Proč nemůžu použít petardu? Neomráčil jsem ho, škoda tou petardou. Kritický zásah. Kurci, to nevadí, a je po tobě, hajzlíku. Erko, dám jableční mošt. Místce moci, mohu z něho začerpnout. Jo, mohl bys si načerpat Geralt. Ale až za chvilku, alež vyhodíme tady hnízdo do vzduchu. To hnízdo gulí, třeba je zničit. Už ho zničíš, příteli. Já ustoupím. Ta noha v tom! Boom, získám zkušenosti, prohledáme gulí krev a gulí morek, pařád z příšery, super. Tady si načerpám v klidu. Já říkám, že to vyplácí ve okolí jezdit. Hned se kouknu na schopnosti. Ano, nepletete se, určitě se nám máme nic smyslu. Obnova výdrže plus jedna, zpřístupňuje další ideology. Tak a zvyšuje účinnost znamení v dialogu, získá se dobu zesílání. OK, vylepšíme to a na trojce. Cí se nepřiblíž ke Geraldovi, zatímco se sílá Axe, také zvyšuje účinnost znamení v dialozích. Nezdařené pokusy o sesílání vyvedou protivníka z rovnováhy.
to je hezké, to se bude hodit a znamení. Tady mám poslední, počkat, tam mám ještě tři otazníčky, čtyři dokonce, super. Tak já si na truchlivý most se kouknu, za trpaslíkem, jestli náhodou nemá stříbrný odlitek nebo stříbro. To je velký určitě. Ne, gul! A já jsem si teď dal kočku. Zmatený smysl. Chutná ti stříbro? Super, zkušenosti 75. Dostávám zkušeností, to je dobrý. Všechno. Já tady si odpočinu do rána, aby se mi obnovily všechny ty lektvary. Zmizí mi kočka. Klepna na mě počkala a opět se vydám do města. Ach jo. To asi vezmu takhle. Bělosadský hřbitov. Ten je vyčistěn od přeludů. Mohl bych vlastně cestovat i rychlým cestováním, ale to nemá cenu, to já nechci zkazit takem požitek ze hry. Pojedu tady, pak tady, dítě se zase hráchající se ve vodě. Že toho kluka ušatýho to baví, ten z něho bude asi potápěč určitě. Tutut! Děťátko, auto kováře to určitě ukončíme, tento let's play. To už je dost dlouhej určitě zase. A zbytečně, no zbytečně ne, ale 40-minutová videa jsou docela dlouhá videa, to je krásně, mu to schořela kaloupka. I strop mu spadl. Ukaž mi zboží, příteli. Ocelový odlitek, ocelové pláty. Železný odlitek, tak mi tady asi do prdele s promítím nikdo neudělá. Stříbrný meč, krucinál. Na jízdní kalhoty, to je úroveň všechno 9-6. 8, 9, 6, 8, 10. Zbroj, nákres, ale tenhle už potřeba, přištění zůstanou. To nechci, to je blbý. Vaky mohl bych dát, kapacita brašen o 30, to by bylo dobrý. To už má 41, ale tohle všechno můžu prodat tady. Ale amatér zbrojíč už nemá prachy zase. Tady to je nějaký obchodník s bohem. Bývaj. Obchodník poslední ještě tady na začátku vesnice, tak tam ještě zkusím zajet a pak se s vámi opravdu rozloučím. Pak už nevím, kde mám hledat stříbrnou rudu. No to mě po. Něco jedině zkusit rozebrat, počkat, rozebrat. Stříbrná konvice. To je, možná by byla jediná šance, která mi teď zachrání. Se sedni. Meč jeden rozebrat. To dostanu další a rozebrat nějaké věci. Potřebuji něco vyrobit. Výroba, opravit, vylepšit a rozebrat. Super. Stříbrná ruda. Rozeberem to, už máme dvě. Rizí stříbro. Máme odlitek, super, a už máme dvě, to je hezký. Tupa taky nepotřebuju, ne, počkat, tohle nechci, no, a vidíte, už mám stříbro. A řezivo pod nos veteš, Klíč, hruda, zlatý valn, rubín, stříbro, jantar. Nepotřebuju esence světla, esence příšeris, s bohem. Tak jo, tak jsem nemusel nikam jezdit, už mám dostatek stříbra na ukování, na výrobu. Lze vyrobit a chybí přísada ještě jeden. Já si ještě potřebuji vyrobit jeden. Počkat, F-ko, filtr, postavy nechci, bestiář taky ne, postavy knihy taky ne, výroba, F-ko, lze vyrobit.
stříbrná ruda a ne stříbrný odlitek, vyrobím si ještě jeden stříbrný odlitek a už si můžu nechat vykovat stříbrný meč, no? To je dobré, tak jo, doufám, že se vám ten let's play líbil, doufám, že jo. Tak mi dejte palec nahoru, dejte mi klidně odběr, já si to před vámi také hezky uložím, dám uložit a nikdy na viděnou, naslyšenou, říkám znovu, jestli se vám to fakt líbilo, lidi, koukněte se na to, dejte palec, tak jo, nikdy na viděnou, naslyšenou a tady se s vámi rozloučí.